Nám je mi tam bylo moc horko. Cože? Já myslím, že jsi na horkosti kot, to je snad zvyklý, ne? No, ale to je něco jiného, tam jsem za hit placený. Ale na Krétě. Bůh ví, jaký tam vůbec mají pivo, kreténi. Já byl taky jednou moře. Jaký tam bylo pivo? Teď bych to drahý.